Tak jo, hoši, máme to tady. Můžeme si vyzvednout brolera úplně zdarma, takže to rovnou uděláme, ale já už ho mám a dostanu nějakou alternativní výhodu. A to jsou kredity. OK, to se docela dá, takže jsme dostali jakoby brolera úplně zdarma, ale protože už jsme ho měli, tak za to dostaneme kredity. Mě ale zajímá, hoši, jestli si mám koupit Brawl Pass, protože jestli si mám koupit Brawl Pass, tak mi napište do komentářů, ať se ho koupím a já to určitě udělám. Máme tady nějaké věci, jako třeba, počkej, vidím dobře box? Vidím dobře box? Nebo se mi to zdálo? To se mi asi jenom zdálo, kámo. Jo, dobrý. Je tady tenhle ten credit box. Už to chápu. Můžeme si dát nějakého brawlera. OK, jako dá se. Tady ten pás je docela v pohodě. My tady ještě musíme samozřejmě hodně level upovat, abychom mohli. Tak tohle to chci, kámo. A tohle je docela dobrý. Larry. Jako nevím, co je lepší, jo. Já si dám toho Larryho. Mě to zajímá, protože to je nová postava a vypadá zajímavě. Že bychom si ho rovnou zahráli. Kámo, vypadá. Já ho zkusím, jo. Vyzkouším si ho a uvidíme, jak moc dobrý bude. Tak jo, jdeme na to. A jako podle mě bude dobrý. Tak jo, jak to vypadá? On háže takový bomby, no tak to nevím, jestli chci úplně kupovat. To asi nechci. To je něco jako Barney a jeho ultina bude, že se asi něco stane, jako by podobného, jak má. No, to bylo hodně v midu, kámo. Tohle tady postava mě fakt nebaví. Tady tu postavu nechci, ale líbí se mi ten Wukong. Co to máme za postavičku tady toho Wukonga? Se asi nedozvíme teďka, ale máme tady Mythic Star Drop za free a Legendary Star Drop za free. Cože? Mythický Star Drop za free, jo? Kámo, ne. Tak ten si otevřeme dneska a v příštím videu si otevřeme Legendary Star Drop za free, OK? Takže z tohohle mytického Star Dropu nám padne a je tam Buzz. Hoši, takže bych si otevřel i tady ten legendární Star Drop. No, necháme si ho na příště. Já si teďka zahraju nějakou postavu tady. Máme tady ještě něco za free. Vypadá to tady jako zajímavě. Hodně dobrý. Tak, my si zahrajeme, ale každopádně něco dobrého. Já bych si chtěl zahrát buď B, anebo normálně pojedu asi Edgara. Takže dáme Edgara, jdu na to a uvidíme, hoši, jak se nám bude v tomhle videjku dařit. A jestli se nám bude dařit hodně, tak hnedka po tomhle natočím další videjko, ve kterém budu právě otevírat ten Legendary Star Drop. Uvidíme. A teďka už jdeme rovnou na to. Uvidíme, tady máme Poka. Já bych si potřeboval nabít právě na něho tady tohle tu ultinku mojí. Vezmu si tady ten jeden power up a já ho, jo, toho zabiju jak nic, kámo. Nebude mít šanci. Jo, zabil jsem ho. Mám tady rovnou dalšího. To je Rico? Asi jo, že? Rico, super, máme ho. Zabili jsme ho a pokračujeme dál. Já tady vlastně můžu nabít ultinu, ale ona se nabíjí i časem, takže to nechám takhle a uvidíme ten Edgar tady, já na něho hopsnu, on nebude mít ultinu určitě, zabil jsem ho, aktivuju si další, tím budu mít další ultinu a já budu skákat tady na tohle, to je ten Larry a ten, že, ta nová postava, OK, vypadá zajímavě, ale už dolietal takzvaně, takže jdeme dál, já tady ještě aktivuju další, tady tenhle ten boost a máme ho tady znova, naskočil jsem mu přímo na hlavu a máme to znova vyhrané 8 tady těchhle z těch Power Cube, nebo jak se jmenujou a vypadá to, že tohle to asi vyhrajeme, hoši, jestli tady nebude někdo silnější. Tak už nevím, no, ale myslím si, že tady už nikdo silnější není, takže jdeme na to, mám nabitou další ultinu, tady je zase tady tenhle ten divočák, na něj zase skočím, má jenom dva, kámo, dolétal, neměl vůbec šanci, jdeme dolů a hoši, napište mi schválně dolů do komentářů, jaký je váš oblíbený brawler, protože mě to mega zajímá, já jako hraju Brawl Stars občas, ale když už ho hraju, tak ho hraju pořádně, tady máme dokonce Edgara, který měl úplně málo, ale já, jo, zabil jsem ho dobrý, ještě jsem si povyskočil takzvaně, tak mám tady 12 a počkej, jo, a vyhrál jsem, super hoši, máme to tam, máme to, úplně ideální výhra, bavilo mě to, super, máme win streak 2 zatím jenom, což je docela málo, každopádně dáme si ještě jeden tady s Edgarem, už to není proti botům, snad teda, já doufám, ale počítám teda s tím, že to není proti botům, tak, jdeme na to, máme tady další zápas a všichni jsou tady v nějakém bronzu, takže to asi není úplně nejlepší liga, každopádně je to docela v pohodě podle mě, máme tady opičákose, já ho vypleskám, počkej, on vůbec neví, kámo, no, bude to mít cenu těžký, kámo, protože já si už dokážu docela počkat na to jeho skákání. Aj, tohle jsem nevychytal, myslím, že půjde do mě, že bude dávat ten auto a tak. No, hele, já ho ale stejně zabiju, kámo. O co ho zabiju? Hele, dívej, už nemá útoky. Yes, mám ho. Tady máme Shelly, tu asi úplně nechci pokoušet, ale to určitě nechci pokoušet. Jdu pryč. Nechám si dát nějaké healy a hopa, jdu pryč, kámo. Doufám, že po mně nepůjde Mortis, ale vypadá to, že jsem utekl úplně v pohodě. Už nemám ale žádné tady ty power upy a ani žádné pomoc. Boosty jsem chtěl říct, ale vypadá to, že teďka bychom to mohli. Ultinou mě poslala. Já jsem si jako myslel, že by se to mohlo stát, jo, ale že by se to stalo, to jsem úplně nečekal. Každopádně, my máme teďka nějaké věci, že jsme dostali za questy a není toho moc, takže jdeme dál. Máme tady něco rare, takže se na to podíváme. A máme tady něco super rare, takže se na to taky podíváme a jsou to coiny. OK, v midu. Já ale samozřejmě, hoši, asi zase změním na tu taru, nebo myslím si, že by to bylo good. A jo, to už se nedá takhle switchnout. No, takže jsem si odemkl docela v midu brolera. Nevadí, sakryš. No, to jsem docela pokazil. Každopádně.
každopádně tohle tady máme legendary brawlera a já bych to možná Spike, kámo. Takže uvidíme, jak moc se nám bude dařit a jestli toho Spike bude moc koupit. Já bych si ho když tak koupil za normálně tady gemy. Já si ale teďka chci vyzkoušet toho baze, protože tady tohle bazen mám i se skinem a tohle baze jsme dostali za free, takže si ho samozřejmě vyzkoušíme. Jo, já se na něho podívám. A jestli máte rádi baze, tak napište, že máte rádi baze. Do komentářů samozřejmě mě to zajímá. A nebo jaká je vaše oblíbená postava. Já mám rád B a Edgara, ale nebráním se žádnému brawlerovi, který jako je trošku silnější, že jo. Ten baz je takový v midu, musíte umět s ním docela zacházet a on je docela tanky, a jsem si všiml. A když jste tady v tomhle kruhu, tak vám nabíjí tu ultinku nebo tu special power, takže si na to musíme dát bacha tady na tohle na něho, protože nechci úplně schytat. Ojojoj, a schytávám strašně, kámo, a schytám bomby. Musím se healnout trošičku, protože to není vůbec sranda. Mám tady Broka, který ale neumí mířit, já bych se potřeboval k němu dostat trošku blíž, ať se mi nabije ten hook, kámo. Počkej, stůj tady, no, jenom ať se mi nabije ultina. Pojď. No jo, pojď. Ojojoj. No tak teďka dostanu bomby, kámo. Ne, já nechci. Dobrý. Teďka dávám dodge. Pojď, dodžnu ještě, dodžnu. Pojď, yes. Jo, mám to. Pojď. Kámo, úplně o kousek. Ale vyhrál jsem to nakonec, takže super, za mě úplně ideální. A my pokračujeme dál, ale my tady musíme teďka někoho zabít a tady ten kruh nám to krásně ukáže, jestli tady někdo je, protože ten kruh nám odhalí. Dobrý. Ten kruh nám potom odhalí, kde jsou lidi, tím, že nám to bude přidávat ten power, že jo. Takže tady víme, že nikdo není a tady teoreticky v těch křovích taky nikdo nemusí být, úplně si myslím. Ale my potřebujeme najít jaj, tady je ten gas, nebo jak se jmenuje, a ten dává, ale jako je to support, jo, takže nedává bomby, ale myslím si, že kdyby mi fakt poslal a pak by si dal ten shield, takže by mě docela jako vyřídil. Já si potřebuji dobít ultinu a hop, mám ho, pojď. Jo, krása, showdown proti gasovi, který má jenom jeden a nedává tak tolik damage, kolik jsem si myslel, že bude dávat. Já se teda k němu huknu a rovnou ho asi pošlu do lobby. Máme to, super, dáme si ještě jednu hru, protože se nám docela daří, nebo prohráli jsme jednu jsme vyhráli, dvě jsme vyhráli vlastně, takže to je super. Každopádně mám jenom 84 XP, co není moc, ale odemkl se nám nějaký další v Brawl Passu, jo, něco tady, super, takže super rare, beru to, tak máme další a hop, máme tady rovnou další věc, takže super a asi tady nebudu zatím aktivovat nic, ale vypadá to, že bych mohl mít i normální Brawl Pass teda na tohle, protože nevím, no, jestli mi úplně líbí tady tyhle ty věci, title úplně k ničemu a 179 a 249 docela rozdíl, takže asi teda zůstanu u toho původního, upřímně se mi to vyplatí asi víc. Já si ale teďka vyzkouším ještě B, protože jsem na ní měl extrémní chuť si zahrát, takže si ji rovnou dáme, jdeme na to solo showdown a pokračujeme. Tak, jdem na to, já myslím, že to bude v pohodě, protože B nemám na tak velkém levelu a myslím si, že to bude docela v poho, takže uvidíme, jak to bude probíhat, ale každopádně, jestli se vám líbí Brawl Stars, tak můžete dát like na tady to videjko, anebo subscribe, nebo odběr a odebírat tady ten kanál. Jestli tady bude hodně lajků, tak právě budu hrát dál Brawl Stars a mám tady toho Nitu, ano, mám ho, super, takže to jsme zvládli. A teďka se podívejte schválně, když řeknu like, tak se teďka zvýraznilo tlačítko lajku. Můžete si to klidně vrátit, abyste se přesvědčili, že to tak opravdu je. A já to řeknu znova, like, dejte like a odběr a odebírat. A vidíte, že to krásně. Dostal jsem. Ne, já nechci. Nech mě, hade. A teď si skončil. Za tohle si taky zasloužím like. Podívejte se, jak se to schválně teďka zežloutlo, to začne tak svítit hezky. To je hustý, je to hustý. Dobrá funkce. Takže dejte like. No, dobrý, ne? Hop, OK, za liter, za 7000. A pojď. Hop, to zvládneme, pojď. Ještě jednu, žihadlo. Pojď. Super, máme to tam a teďka jdeme na, on se zabil sám, krása, tak každopádně děkuji vám moc, že jste se koukali, jestli chcete další videa z Brawl Stars, tak mi napište a mějte se krásně, čus.